Tak, máme zapnuto, můžeme vyrazit. Jo. Počkej, ještě, pojď se, musím udělat menší úpravu. Lepší. Brm, už vyrážíme. Hlavně jeden ten snaky přijeli zpátky. Budeš se muset trošku nahnout sem ke mně prostě. No, klidně, když budeš takhle. Jak dvě paka. Pes, dva borci. A nezapomeň koukat tady do té kamery. Chtěl bys měl jakoby ten pohled, víš co, aby to bylo jako, když koukáš přímo na kameru. Co jedeme vyzvednout? Kameru. Jak to vypadá vpravo? Je, asi musíme. Pravou, perfektně. Kýša. Wow, to vyšlo. Hlavně nezapomeň trochu, že natáčíme, takže zkusit jenom to, co dotáčíme, abych tady pak nemusel dva dny promazávat videa, ty kráso. Jedno video. Ale tady je obchod. Já zajedem tam rovnou tu kameru a to jsou větnam. Jenom nezapomeň, prosím tě, když takhle mluvíš, právě chceš mluvit, nebo co říká, tak musíš se nahnout, jak jsem ti to říkal. Se nahnout se a pak takhle mluvit, aby byl větší. To je encyklopedie. Nahnout se, trošku vidět přiblížit, tak, abys takhle mohl mluvit. A koukat do té kamery. Je úplně jedno, tak to bude divný video. Tak to koukej. Koukám, jak vypadáš úplně krásně. Tečku, tak tam taky kouká, abys se nakoukal. A proto máš tu kameru i obráceně, aby si viděl, kde to vlastně vůbec zabírá. Tak, vyrážíme s Alskem koupit, nebo spíš vyzvednout kameru PlayStationu, aby jsme mohli zkusit dělat streamy. Ještě na to nemáme odběratel, táto. Sauna, my se jdem opařit, počkejte. Nejlepší na tom je, že ten Alex je youtuber jako blázen. Ten ví, co má říkat, komentovat. To tady asi odkecám celý já celou cestu. Já všechno umím, všechno znám. Tato ženy je přímo Fortnite, a můžeš mi to říct klidně ještě jednou, ale musíš se přiblížit ke mně, koukat do toho. Fortnite je prostě sniper. No, a když takhle vydržíš se jet díl, tak to bude bomba. Nevidím na cestu, ale... Koukej do kamery, nekoukej na to. Počkej, musíme trošku taky zpomalit. Natáčíme video ve 100. Nestíhám koukat sem a tam. Podívej se, ten zase jede, ty vado. Jede hnojivo. Když tak se říká, jede jak z hnoje. Jak z hnoje. Tak tu kameru tu pak hned otestujeme, ne? Až přijedeme domů. A mám to naštve. Ne, máma bude zase nadšená. To je pravda. A brzdě. A pojď klidně takhle ještě trošku blíž se, na konci. No, že vidíš tak, kde seš, abys byl takhle jak, no přesně. Já jsem takhle nakladě blbě, protože musím řídit. Tak neřiď. Nemáme ještě, já to vím za tebe. Nemáme ještě vyladěnou tu obrazování kamery. A blbý, jak vidí můj obličej, jak vypadá. Jak to? Protože nechci, aby věděl, jak vypadá. No tak to asi bude těžko, jako když natáčíme asi videa. A proč se třeba nemůžu zahalit a pak třeba za 18 se odhalit? To můžeš. Syriakary. To budou všichni úplně nadšený. Syriakary furt natáčí a furt se neodhalil, jak vypadá. Jo, tak nevím. Našel jsem ulici, která se jmenuje Levá. Takže oni jsou asi všichni leví. Jeho levá a byla vpravo. No.
já mám stejně problém s orientací levá, pravá, že já bych tam trefil. Levá, pravá, rovně dozadu. Čemu svítí to? Co? Čemu svítí to? Nechápu. K čemu svítí to? Svítí to? K čemu? Viděl jsi světlo? Jeho auta? No, protože je to daný, je to nějak daný, že musíš svítit. A nebo mít denní svícení takový. Takže prostě svítit. Ale už zabočujeme, minuta do cíle. Třeba to nějaká blbost. A musíš být trošku jako nadšený, asi ne? No já jsem ti říkal, abys byl v tom záběru, pojď do toho. Já se těším, protože táta udělal nějakou takovou blbost, kterou nikdo nezná a ani nevyzkoumá. Prostě to tam flákne. Cože? To je pravda. Teď moment, teď to musím domyslet, aby to, aby jsme to věděli, co pochopíme. Čekáme na přechodu, pouštíme chodce, jsme slušný. Na ramenou. Na ramenou. Jak to vypadá zprava? Jenom čert tam běhal. Hlavně Draku nezapomeň, že jaký bys měl mluvit trošku nahlas, jo? Proto mluvím trošku nahlas, aby tam byl ten zvuk lepší. Jo, proto když říkáš, jak to vypadá a říkáš třeba dobrý. Dobrý je to! Je to fajn, můžeš valit. Chápeš? Ty tady nezaparkujem. Tak zaparkujeme takhle. A teď to jdeme vyzvednout. Tak super, mám kameru doma, to hned vyzkoušíme. Tak jo. Když nám to máma dovolí. Asi dovolí. Tak když tak se tam zamkneme. Dáme nádobí do myčky, budeme mít splněno a pak půjdeme na 3 hodiny hrát PlayStation. Jo. Nádobí do myčky dáme, bude splněno. Tady jsme na té kameře, jo, zase co na tom nechápeš. tak budem čumět jenom celou dobu na PlayStation. Táta tam bude nastavovat kameru, já budu čumět na Fortnite, budu pařit. Ano, a už jde jednou hrubě dovolí, protože ho přemluvím. A ta kamera je celkem malá. Že u toho sedíme zase 6 hodin a ta kamera je docela malá. Tak to nevadí, že je malá, tam jde o to, aby byla dobrá. Konečně máme svoji kameru. Takže konečně už táta vyladil ty Fortnite videa. A ještě potřebujeme akustický pěny. Pro ty zajdem další, bude to asi za hodně dlouho to video bude, ale uděláme video. Píšou tam na tom něco. V tom záběru by bylo dobrý, aby bylo vidět, že koukáš na tu krabici a čteš to. Protože tady máme jednu kameru, která směruje do jednoho místa a nemůžeme ji štelovat. Tak by bylo fajn, aby si se třeba takhle nahnul, jako já tady od toho volantu, a takhle se to podíval a začal číst. Koukal tadyhle, pamatoval si jednu základní věc, tady je kamera. Koukat do kamery. Takhle vemu krabici, bacha bába, bych ji netrefil, jedu, koukám, neměl bych to dělat, čtu si, zjišťuju, ty nějaký background removal, dobrý. Třeba, nebo že nějaká třeba HD, tak to bude asi dobrý záběr. Personalize, your gameplay, sharing. Není to tam česky. No. Sdílejte své hry tak, jak chceš. Přizpůsobte si sdílené hry, to je slovenské prostě. Zhab to, jaké mento mego stav. Personalizuj udostepány a ero z grafky. Tak podle mě to prostě znamená asi to, zapni kameru a natáčej video. Háděj kamera! No, klidně, když budeš takhle